It's all about humanity. About humanity. To udělali ti noví v tom klubu, to aspoň řekli dobře, bude to jenom, abychom to ustavili, ale rozhodneme o tom později definitivní podobě. Samozřejmě na furt, jo, tak. No a nechceš mě třeba natlačit, vole, na to jako demente, ty vole. Vole, pták. Sova. Kam jedeš? Co tady děláš, ty vole? To jedna. Neumíš značky, vole?
Volkerka, ty vole, to co děláš? Vem si. Jo, to je jeden vyjebaný, vole, co děláš? Česky, že je kurva, a říkal jsem ty ácky, že je šarda. Bych doma přišel, hej, mi dostalo ty koště na cesty. Idiote, vole. Jasně, když jsem koště, jdu to hnedka zamést. Retard.